Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes o jednání v poslanecké sněmovně, o slovenských volbách, pak také varování policie před novou vlnou kyberšmejdů. A pokud jde o dvojí metr, tak to bude dvojí metr a naše zdraví. A jako obvykle začínám připomínkou řádu dvojího metru. Opět připomínám, že tady je bronzový, stříbrný a zlatý. A znovu vám připomínám, abyste mi posílali typy. Už se to blíží, kdy já vyhlásím takové hlasování. O řád dvojího metru. Tak, a teďka jdeme k těm aktualitám z minulého týdne. Nemohu začít ničím jiným než dvoudenním jednáním v poslanecké sněmovně, což svolala koalice ohledně mailu Babiše, který omylem poslal někam jinam. Bylo vidět jednoznačně, že koalice nejdřív jakoby naběhla na tu takovou vlnu. Uh, a nenávisti kvůli jednomu mailu, soukromému mailu a, a, postupně vlastně to téma, to téma přehodila z té vulgarity, pak už ani o tu vulgaritu nešlo, pak šlo o děti. I, to, i ty děti nakonec oni rozředili, že jo, protože se najednou připomínalo, Zatažení Babiše juniora do volební kampaně roku 2021. Tak pak šlo jenom o tento, to jsem se tady rozčela minule. A nakonec vlastně ta schůze byla o bezpečnostním riziku. Jo, kdo je nebo není bezpečnostní riziko. Takže to najednou jakoby posouvalo a bylo vidět, že vlastně koalice z toho jde pryč. Každopádně nebudu se vracet k tomu, k té zbytečnosti toho, proč svolat schůzi mimořádnou na toto téma. Už jenom to, že vlastně koalice, která má většinu, tak nemusí schvalovat mimořádnou schůzi. Jo, to je také další princip, který jsem vám minulé zapomněl říct. Princip mimořádné schůze je v momentě, kdy koalice nám neschválí nějaký bod do programu, protože má většinu, my máme menšinu. Tak co uděláme? Sebereme podpisy, svoláme mimořádnou schůzi, tomu se bránit oni nemohou. Zase neschválí ten program, to je pravda, ale aspoň ty přednostní práva mohou něco říct k tomu tématu té schůze. Naproti tomu, když máte většinu, tak proč voláváte mimořádnou schůzi? Tak to prostě zařadíte na bod programu, je to tam zařazeno, klidně první bod, v konec, tečka a jede se. Jo? Takže to je tak, takový to teatrální, e, nevím, e, nepochopil jsem to, myslím si, že to nepochopili e, ani mnozí koaliční poslanci, to jsem se bavil teda v kuluárech. Jo, jak z hlediska obsahu, tak z hlediska toho, že nám pak vyčítají, že hodiny a dny tam zabereme diskusí o ničem. A tady se dva dny zabrala diskuse e, o ničem. Jo, Fru se to jakoby posouvalo různě. E, a když si vzpomenu, co všechno nám oni neodsouhlasili, z hlediska těch skutečných, jako opravdu kaus dozimetr, družstevní záložná, e, premiéra Petra Fialy, e, a pak všechny ty obsahové věci, jako jsou ceny, energií, nedostatek léků v lékárnách, jo, všechny ty věci, které trápí lidi, to, to nezařadili a tohle to zařadili. Každopádně to trvalo dva dny. Prvních 14 vystupujících bylo nahlášeno, byli s přednostním právem. Teprve poté oni otevřeli tu rozpravu. Já jsem to opakovaně nazval zbabělostí, protože v té chvíli, když není otevřená rozprava, tak všichni ostatní poslanci se nemohou zapojit. Jo? Když otevřená rozprava je, tak sice to pořadí se nestrácí, jo? stále jsou tam ty ministři a koaliční politici s přednostním právem, s přednostním, že mám přednost, ale já aspoň mohu faktickou poznámkou do dvou minut reagovat. No tak tady jsme nemohli, takže oni zbaběli, si řekli ty svoje projevy a pak si šli po svých. To je, mimochodem v přímém přenosu tady vidíte, jak ta vláda vlastně komunikuje s, se sněmovnou, s opozicí. Přednostní práva si to řeknou, pak si takhle zbalí fidlátka, notebook, seberou se, jdou pryč a je jim to jedno, jak se to bude dál vyvíjet. Ale takhle, takhle se to nevede. Naproti tomu, kdyby se hned otevřela rozprava, minister vystoupí, já na něj reaguji, on mi může odpovědět nebo něco, a nebo když neodpoví, tak už tam je právě vidět a je na svíceno, že neodpoví. Ale tady nemá na co odpovídat, protože my mluvíme až já nevím, po 14 hodinách, než se dostaneme na řadu, tak to už pak nedává smysl. Uh, Andrej Babiš jméno zaznělo 144krát u těch prvních, pak už jsem to nepočítal, jen premiér u těch prvních 10, 12. Jeden premiér to, to jméno použil 37krát ve své řeči. 37krát. Takže tady jenom vlastně vidíte, že se ten princip nezměnil. Jo? Když pěti koalice kritizovala vládu hnutí Ano a Babiše, když byl premiér, tak jsem to vzal a víte, že jsem to nikdy nekritizoval. Jo? Pak by to bylo oprávněné. Jo? Lídr opozice Kritizoval premiéra Babiše a řekl jeho jméno v projevu 37krát. Pořádku. No, ale teď se to otočilo. Teď vystoupil premiér Petr Fiala a přesto e, ve svém příspěvku řekl jméno Babiše 37krát a to je opoziční politik. Jo, takže to, to je fakt jako neuvěřitelný. On má předvíst a říct, co dělá pro tuto zemi, e, kam směřuje, jaké jsou vize, jak se popasoval s těmi problémy. Inflace, ceny energií, pokles reálných mest a tak dále. No, já myslím, že toho tam 37krát zazněl Babiš. Tady vidíte článek, který k tomu vyšlo, vyšlo, vyšlo jich celá řada. Já nebudu opakovat ten svůj příspěvek, ten projev byl asi na půl hodiny, tak máte ho na YouTube kanál, tak si ho prosím stáhněte. Spíše tady vám ukážu, a jsem rád, a je to vlastně proti dvojímu metru. Jo, pro ty, co se rozčilují proti dvojímu metru, že už i někteří novináři, kteří nás opravdu nemají v lásce a komentátoři, eh, tak říkají, že to je fakt přepálený. Jakoby dát nálepku ano, že je bezpečno nebo Babišovi, že je bezpečnostní riziko. Tady jsem vám udělal takovou grafiku z toho. označoval Babiše za bezpečnostní riziko, krátkozraké plácnutí vedle míní komentátorka Pereknerová. Tady šťastný oběžník, Jindřich Šídlo, Babiš není bezpečnostním rizikem, i když to chcete slyšet. Jo, což si myslím, že ani jeden z těch, z těch novinářů fakt jako není fanoušek hnutí, ano. Ale jsem rád, že oni to takhle popsali a, a, a jsem rád, že to tady také můžu zmínit a ocenit, jo, aby to nevypadalo. Kdyby takhle se chovali všichni vždycky, tak já téma dvojí metr nemám, jo? protože tady se krásně eh, oni postavili za to, že jasně, nálepky, populisti a tak dále, tak to na tím člověku už mávne rukou, když mě to teda v principu vadí, tohle nálepkování, ale bezpečnostní riziko, to už je fakt jako síla. Tady Oldřich Bureš, vedoucí Centra bezpečnostních studií Metropolitní univerzity v Praze, označovat Andre Babiše nebo jeho hnutí za bezpečnostní riziko není na místě nálepkování, jen ještě víc polarizuje společnost a radikalizuje voliče, ano. Jo, Tak jenom, když už se bavíme o té polarizaci. Když prostě koaliční politici opakovaně řeknou, že opoziční eh, politik nebo celý, celá strana, celý hnutí je bezpečnostním rizikem, jo, tak už za mě je to překročení nějaké, jak oni říkají, červené linie, protože já jsem se ptal opakovaně v televizi, co bude ta následovat. Jestli jsme bezpečnostní riziko, No tak nechť oni jdou na ministerstvo vnitra a neď ne, zruší eh, akreditaci hnutí Ano a vyřadí nás tedy z voleb, když jsme bezpečnostní riziko. Prostě od koaličních politiků je tohle z toho hrozně nebezpečný. Připaku zatím musí následovat, může, musí, mělo by, logicky, když to říkají, nějaký konkrétní kroky v boji proti bezpečnostnímu riziku. Jinak dál, když jsem to sledoval, tak to jednoznačně odmítli tuhle tu nálepku i komentátoři, to mě překvapilo milé, jako Václav Dolejší, ve vysílání CNN Prima News nebo Martin Čaban v Seznam zprávách. No, tam je hrozně zajímavé, že vlastně je to o té polarizaci té společnosti, vůči které se ale zrovna ten Petr Fiala velmi vymezoval a sliboval naopak spojování. Já jsem se tady našel z 18. listopadu 2021, to znamená po parlamentních volbách, ještě před sestavením vlády. Jako budoucí vláda chceme lidi spojovat. Každý z občanů této země musí cítit a vědět, že je respektován. Jsme připraveni překonávat rozdíly. Vidíte tady ten tweet? Tak mi řekněte teďka, jestli to, že jsme označeni bez důkazů. Já jsem se furt ptal, kde to je, co to je. Maximálně jsem se dozvěděl ten mail od poslankyně Zajíčkové v televizi. To, je, to znamená označení koalice, že jsme bezpečnostní jakoby, riziko. Jo, už opravdu mi to přijde zvláštní. Jo, jak jsem řekl, koalice má všechno. Sněmovnu, senát, prezidenta na své straně, hejtmany. A ještě si bude tady formovat a modelovat, jak má vypadat opozice. Jo, aby to bylo úplně dokonalé. Fakt jako blázinec. No, Nakonec koalice připravila nějaké usnesení. My jsme dopředu řekli, že budeme mít protinávrh. Nebudeme hlasovat pro to usnesení principiálně. Vy tam dva dny nás tam tepou, dva dny z nás dělají nepřátelé státu, když to takhle řeknu, podle názvu toho filmu, a pak jako budou chtít, aby jsme hlasovali pro jejich usnesení, jo, tak takhle fakt to nefunguje. My jsme naopak měli protinávrh usnesením, kde jsme například vyzývali vládu České republiky, aby ve své zahraničně bezpečnostní politice respektovala, naplňovala usnesení poslanecké sněmovny z 29. března 2022. My už jsme totiž spoustu těch usnesení přijali ve sněmovně, to je potřeba připomenout. Tehdy, tehdy to usnesení bylo v bodě 2. Žádá vládu o intenzivní diplomatické kroky s cílem rychlého ukončení válečného konfliktu na Ukrajině. Tehdy proto hlasovala i koalice, jo, jenom připomenu. Dále jsme tam třeba měli například bod 3 podporuje budování armády České republiky s cílem plnění závazků v rámci NATO a posilování obrany schopnosti České republiky. Tak, proč tady o tom hovořím? Protože stejně tak jako my jsme nehlasovali pro koalici, koaliční usnesení koalice nehlasovala pro to naše. A já tady o tom hovořím proto, protože tady vidíte třeba Luděk Niedermayer tweet: Ano, se nepřipoulev k usnesení sněmovny o tom, že Putinovo Rusko je hrozbou pro naši zemi. Nevím, jestli tím chtělo předat dárek Putinovi k vítězství, jistě ale vyslalo jasný signál a s tím otázky, jak moc Česko stojí za Ukrajinou. Díky této vládě, že v tom máme naprosto jasno. No, takže my musíme hlasovat pro koaliční návrh usnesení v tom kontextu, jak jsem vám to vysvětlil. Koalice naopak pro to naše, Když jsem tady řekl třeba podpora armády, nemusí. Že to napíše Luděk je to jsem vám tady dal jako příklad, abyste to věděli. Ale mě se na to opakovaně ptalo spousta novinářů e, potom. A zase to bylo jednostrané. Typicky krásný dvojí metr. Jo? V rozporu s tím, co jsem vám řekl před pěti minutami o těch komentátorech, kteří nás nepovažují za bezpečnostní riziko. Oni se nástají, proč my jsme nehlasovali pro návrh usnesení ze strany koalice. Koalice se ale neptali, proč nehlasovali pro náš návrh, tedy opoziční návrh. Mělo zase, jako by tady byla povinnost hlasovat pro to, co navrhne koalice. Takže i přesto, že třeba obsahově s tím souhlasím, tak mohu ne nehlasovat pro to. Prostě z hlediska nějakých, nějakého kontextu toho dění. Kdo to navrhl, kdy to navrhl, v jakém bodě se to projednávalo, to přece nemusí být pouze o tom obsahu. Takže tolik. Tak, sněmovňa, sněmovní schůze. Teďka jdeme dál. Slovensko, prezidentské volby a u nás klasické, jak vidíte, klasické nálepky. Tady jsem si pro vás připravil, to je úplně stejný jako u nás. Jo, úplně stejný. Jenom tam s tím rozdílem, že tam je nenáviděný ten premiér, to má vláda. U nás je nenáviděná ta opozice. Jo, ale nálepky lítají úplně, úplně stejně. Tady vidíte, že to je úplně jedno, na jaký straně jste. Jestli jste v koalici nebo v opozici. Ale ti lepší, ty mají vždycky jasno. Takže tady článek na z Koalice věří, že Korčok udrží náskok. Někteří to komentovali rozumně. Jiní, když, když se podíváte do toho článku, tak tak napsali například před druhým kolem nás, ale skoro jistě čeká drsná antikampaň plná dezinformací. Uvedl místo předseda sněmovny a lidovců Jan Bartošek. Tak on dopředu ví, že e, Pelegríny kandidát bude e, pojede kampaň plnou dezinformací. Jakoby největší takovou bombu e, tam e, vnesl Matěj Hlavatý, člen předsednictva stanu, Doufám, že Slovensko potvrdí dnešní výsledek i za dva týdny. A bude mít znovu demokratického prezidenta, který nebude pouhou rohoškou Fica. Rohoškou Fica. To znamená, že prezidentský kandidát jeden je demokrat, druhý je rohoškou Fica. Takhle se to popisuje. Všimněte. Všimněte si, že z naší strany takovéto rozdíly můžeme někomu držet palce nebo někomu víc, někomu míň. Ale rozhodně. Tímhle, tím, tímhle tím popisem, jak si nedegradujeme toho kandidáta, s kterým nesympatizujeme. Jo? A takhle to je furt dokola. Jo? Takže ty nálepky lítají v České republice, na Slovensku a vzpomeňte si, to samé se bude týkat na podzim, až budou volby v Americe. Tak, tady to vidíte i v titulku, člen vedení stan nechce Rohošku Fica. Jdeme dál. Diskuse bez cenzury, ale vnitro chystá omezení. To je úplně vlastně zapadla informace o tom, že ministerstvo vnitra připravuje návrh nového zákona o odolnosti subjektů kritické infrastruktury. jakoby krizový zákon, který rozšíří omezení, omezení která se budou týkat. Právo na ochranu soukromí, budou, bude se tedy moci zasáhnout jo, do, toho, do práva na ochranu soukromí, práva na ochranu osobních údajů, právo na vzdělání a přípravu k povolání a podobně. Vláda bude nově moci uložit povinnost zajišťování skutečností o osobách nebo zpracování osobních údajů a to i jen za účelem zmírnění nebo odvrácení ohrožení vyplývající z krizové situaci, nařizovat pravidla pro výkon činností školy nebo školského zařízení a tak dále, nařídit pravidla upravující provoz dalších zařízení péče o předškolní děti a tak dále a tak dále. Podívejte se, tady máte odkaz, to je první, co se všechno tady chystá a tady máte druhý, změna návrhu diskutovaného zákona a všechny související dokumenty, abyste to nemuseli někde hledat. to všechno se tady trošičku potají, protože vidíte, že to zapadlo. Jo? E, se tady chystá, takže pozor, pozor na to. Poslední věc, ať máme taky nějaký graf. Našel jsem nálady ve společnosti podnikatelů, občanů, ukazatele. Vidíte to, jak postupně to rostlo nahoru. 2021 nahoru a 2023 od září, tam je to poslední září, všechny ty Indexy jdou dolů. To znamená, červený je ten souhrný, ten směřuje postupně dolů, spotřebitelský indikátor šel chvilku nahoru a teďka jde dolů, podnikatelský indikátor jde dolů a index spotřebitelských cen jde také, také dolů. To znamená, je jakoby vidět, že ani podnikatele, ani spotřebitelé to zatím, zatím nevidí moc růžově, ty nálady končí ke konci třetího kvartálu loňského roku, takže já to budu dál pozorovat, ale vy vidíte, že ti lidé, zatím tu, lidé i podnikatele zatím tu budoucnost moc optimisticky nevidí. Tak, tolik čísla a my jdeme na ochranu spotřebitele. Nekoneční boj s kyberšmejdy. Tentokrát mám pro vás připravený print screen tweetu přímo policie České republiky, která na konci minulé týdne varovala před novou vlnou. Kyberšmejdy, podívejte se na to. Prosíme o pomoc se sdílením. Aktuálně se v České republice šíří nová a extrémně sofistikovaná vlna podvodu, při které se v telefonickém hovoru pachatele vydávají za ministerstvo financí nebo za finanční zprávu. Používají hlasový automat, který vás informuje o přeplatku na dani. Takže máte jakoby přeplatek na daně a potom, ta zpráva potom pokračuje, vlastně po vás chce nějaký údaje, čemi, kterými se oni dostanou do vašeho internetového bankovnictví. Jo? Tak pozor, jo? teďka přeplatky, jo? teďka frčí přeplatky. Teďka, když jsem se připravil, připravoval na ten dnešní díl, tak jsem také něco zachytil, asi je to náhoda, nevím. Volalo mi neznámé číslo, s tím, že to je, se někdo představil tak jako krkolomně podivně, že, že, je z České národní banky e, a že zachytili, že je ohrožen můj e, bankovní účet. A když jsem se jako zeptal, co, jak, proč, tak najednou se ten telefon jako přerušil jo, a už, už nikdo nevolal. Jo? Takže mám pocit, že teďka běží takové tyhle ty věci. Takže buď právě kolem přeplatku nebo že máte ohrožen bankovní účet. Pokud vám takhle někdo zavolá, nikam nic neposílejte, podívejte se na ten svůj účet bezpečně, e, případně si zavolejte vy proaktivně e, do té banky. Jo? Takže pozor na to, tolik varování a my jdeme na politickou hyperkorektnost. Nekorektní chování od robota. Takhle by se to dalo nazvat ta situace, která nastala, kterou tady budu tu kuriozitu komentovat. Robot na veletrhu o umělé inteligenci osahával reportérku. Znovu prověří jeho nastavení. Jako nezdvořák se projevil humanoidní robot Muhammed na veletrhu v Riádu. Jehož prostřednictvím hostitelská země prezentovala své výsledky v oblasti umělé inteligence. Když robota tento měsíc představovala jedna televizní reportéka, začal ji šahat na hýždě. Teď tady máte, podívejte se na ten článek, tam v tom najdete i odkaz, kde vidíte ten záběr. No a vlastně se z toho stal takový virál, takže se to všichni jako posílali. Takže politicky nekorektní událost, robot osahával. Mě tam teda na tom zaujalo, že oni prověří jeho nastavení. To mě to pak zajímá, ten výsledek. Teďka další věc, kterou jsem zaznamenal v minulém týdnu, nevím, jestli to politicky nekorektní, je to přijde politicky korektní. Spíš si pak na konci dovolím jednu poznámku, uvidíte. Zaznamenal jsem, že se množí selfiečka koaličních politiků s českou Miss World. Tady vidíte s ministrem zahraničí a tady s Tomášem Zdechovským. Tak, tak za prvé, skoro bych řekl tady: Já to kolegům nezávidím, v pohodě, jenom si to zase trošičku říká o dvojí metru. Míte si představit, kdyby se Smith World fotili politici hnutí Ano, kteří by byli ve vládě, jo? co by opozice asi říkala, ale to je takové to, co by bylo kdyby. Jenom si to zkuste jakoby představit. Tady mě spíš zaujalo, vidíte v červeném rámočku u Tomáše Zdechovského dole, tam je zadavatel, že zadavatelem. Je spolu jo, ODS KDU top 09. Eh, takže vlastně, když je zadavatelem, že, to, že on to nebere jako soukromou fotografii, ale jako součást nějaký kampaně. Jo, já když si dám fotku z fotbalu, tak tam nepíšu zadavatel hnutí. Ano, je to moje fotka, dám si ji na Facebook. Když už tam zadavatel, tak už je to součástí nějaké kampaně, která se někam započítává a podobně, tak to mě to mě zaujalo u téhle fotky a my můžeme jít na slibovaný dvojí metr a zdraví. Tak se to nějak krásně seběhlo, že mám pro vás tady připravené tři příklady dvojího metru, ty, které se týkají zdraví nebo dokonce života, nebo ohrožení života. První je vlastně reakce anonymního profilu na Twitteru, který si říká Ježíš v reakci na zhoršení zdravotního stavu bývalého prezidenta Miloše Zemana, který byl převezen do nemocnice. A vlastně ten dvojí metr je za mě popis toho, jak se chovají ti v chytřejší, kultivovanější, vzdělanější, ti lepší oproti těm nám, horším, co jsme s ano, nebo nejsme prostě pro Pěti koalici pro tuhle současnou vládu, co jsme dezoláti, proruští trollové, které volí méně vzdělaní obyvatele mimo Prahu a velká města a podobně. Tak se podívejte, jak reaguje tenhle ten profil, který fandí této vládě a permanentně hejtuje nás jako opozici, jako hnutí Ano a kam až daleko zajde. Takže tady to vidíte. Miloš Zeman je ve vážném stavu a teď tam je fotka šampaňského zlevněného o 37% na 99 korun 90 Bohemia Sect. A teď si zase představte ten dvojí metr, kdyby anonymní profil ve prospěch ANO, neustále píšící, tohle, co to napsal, kdyby se zhoršil stav třeba současného prezidenta Petra Pavla. No tak to by se vši všichni by se zbláznili. Podívejte, kdo podporuje hnutí, ano, kam až zajdou. Ani to zdravím není svatý. Tady lajky, podívejte se, jeden tisíc lajků. Vidíte to tam? Jednak. A to jsem to v nějaký, v nějaký moment, jsem to ten, udělal ten print screen, jo, takže to na nazbíral mnohem mít lajků. Další příklad. E, a zdraví. Černý kašel a primátor hlavního města Prahy. Takže tady máte článek, trousil černý kašel, primátor Svoboda byl na akcích i začátkem týdne. Takže on měl černý kašel, pak měl nějaká antibiotika a přesto bez roušky chodil na různé akce. Mě na tom vadí principiálně to, že ten černý kašel teďka docela ohrožuje ty lidi. Lidi mají z toho strach. A politici a významné osoby známé by měly jít příkladem. Dvojnásob, když je to primátor, dvojnásob, když ten primátor je zároveň lékař. A když pak takhle chodí bez roušky, tak je v té chvíli jedno, jestli po pár dnech nebo hodinách už není infekční. Prostě to je nějaký symbol, nějaký princip. Dokonce to skončilo tak, že Černý kašel v Praze, primátor Sobora, čelí trestnímu oznámení za šíření nemoce. My jsme chtěli ten bod zařadit na program. Férově musím říct, že samotný primátor proto hlasoval, zbytek koalice nikoliv, takže to neprošlo. Mně to přijde škoda, protože tam se to zaprvé mohlo vysvětlit a za druhé z toho mohla být osvěta o tom Černém kašli. Jo? Takhle z toho už navždycky bude taková pachuť. Jo? A zase si zkuste představit, co by se dělo. Kdyby primátor nebyl někdo za ano. Jo? V této exponované době ve vztahu k černému kašli. No, a aby to nebylo. Představte si, co by bylo kdyby, tak mám tady pro vás takový návrat do minulosti. Určitě si pamatujete, jak opozice tehdy koordinovaně volala po rezignaci ministra Primuly. Tady to máte, tak jsem vám to dal zase vedle sebe. Bez roušky a v restauraci. Primula porušil zákazy, opozice žádá rezignaci. Ano, taky pan. Primula rezignoval, jestli si pak vzpomínáte, pak ještě jednou, co si vzpomínám, byl na slávy na nějakém fotbale, jo, tak rezignoval poté, to bylo zase za nějaký čas, i na pozici poradce nebo ně, něco takového. Takže kdykoliv e, něco takového se odehrálo předtím, tak to mělo následky. Naproti tomu Svoboda se léčil černým kašlem, stejně chodil do práce. Měl být v izolaci, říká hygiena. Měl být v izolaci, říká hygiena, ne říká opozice. Takže zase krásný dvojí metr týkající se zdraví. No a ze zdraví půjdeme rovnou k obětování života. Našel jsem si při té příležitosti poněkud starší článek, který, se, který vydala Fridays for Future Česká republika, tehdy ještě ke koronaviru. A tady vidíte, to je úplně neuvěřitelný. Představte si. Takže koronavirus je přirozeným obraným mechanismem v země a musíme jen pokorně přijmout to, co přináší. Je morálním momentem, že zabíjí zejména staré lidi, tedy příslušníky generace, která zemi zasadila ty nejvážnější skoro smrtelné rány. A je to pro tuto generaci možnost se vykoupit a v souladu s přírodou odejít nechat koronavirus vykonat nad sebou spravedlivý trest. My mladí milujeme svoje babičky a svoje dědy, jsme však připraveni snést tuto oběť ve jménu naší společné matky, tedy planety Země. Toužíme potom, aby se naši prarodiče, budeli nutné i naši rodiče, stali oběťmi spravedlivé koronavirové pandemie. Naše generace pak začne žít na Zemi v souladu, žít se Zemí v souladu. Napravíme všechno zlo a tak dále a tak dále tak to snad ani nepotřebuje, to snad ani nepotřebuje e, žádný, e, žádný komentář. Neuvěřitelné. A my jdeme na poslední rubriku. Komentář, který mě zaujal z minulého týdne, bych nazval chronické výmluvy na hnutí ANO. I přesto, že je v opozici. To, že jsme něco zavinili, když jsme vládli, měli jsme moc, vliv, tomu rozumím. Takhle se věci mají. Někdo vládne, někdo kontroluje, kritizuje, dává alternativy a podobně. Ale aby ten, kdo vládne, se vymlouval permanentně na opozici, to je opravdu rarita, co dělá tato současná vláda a všichni politici a jejich fanoušci. A tady jsem narazil na takový jeden příklad. Můj kolega Lubomír Metnar, bývalý ministr obrany, napsal, že Češi věří armádě nejméně za posledních 16 let. To je výsledek a vizitka vlády pětí koalice. Za poslední dva roky se důvěra v armádu výrazně snížila a spadla na 62%. Tak. A teď máte pocit, jako, že <hým> někdo z pětí koalice si řekne jasně, dobře, tak je to zaměněno nějakými objektivními, subjektivními důvody, válka na Ukrajině, jo, rozumíte ta situace je jiná, dovedu si to představit, tak místo toho Matěj starosta z e, Tetína, a nebude to třeba retorikou hnutí ANO a SPD, třeba kampaň nejsem voják, nezavleču vás do války a neustále e, zmiňování, že vojáci chtějí válčit. Já si myslím, že to děláte především vy a odnáší to vojáci, kteří v případě ohrožení budou nasazovat životy za nás všechny. Takže, když jsme vládli, tak jsme mohli za ty věci. Když jsme v opozici, tak za to můžeme zase. Prostě tato vláda a jejich politici na všech úrovních i na komunální jednoznačně chtějí mít moc ve svých rukách, ale nechtějí převzít zodpovědnost, protože vždycky za to bude moc někdo jiný. Ideálně z opozice hnutí ano. Tohle, co tady fakt po roce 89 nebylo, tahle ta míra nekompetentnosti a neodpovědnosti je neuvěřitelná, je nevídaná, je neslíchaná. Tak, takže tím bych se já rozloučil tímto zajímavým komentářem. A ještě poslední, abyste to měli obrázkově zajímavé, přišlo Whatsappem, to je takový moderní, že jo. Tady máte z pelíšku ten takový obrázek udělaný hezky, jak dostává ten kluk ten vánoční dárek, že jo, v tu krabici, v tom měl ty boty. A pro koho je tento balíček, říkáte, tam je ale obličej Petra Fialy. A ten kluk říká, že je prázdnej. A Petr Fiala jako, že ho říká, je to úsporný balíček. Tak, tak takovýmhle vtipkem bych se tentokrát rozloučil. Doufám, že se ještě může vtipkovat a že se nikdo jako nenaštve. Mějte se moc hezky. Opět připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. A opět se na vás těším příští týden na viděnou a slyšenou.